Většina veřejnosti zná Karla Schwarzenberga z toho mediálního obrazu. Ten samozřejmě může být nějakým způsobem posunutý. Jak to soukromé setkání, jak ne, změnila jste názor, nebo jak jste ho posunula? Vidíte ho dneska jinak? Dneska jinak než před těmi 23 lety, co jsme se uviděli poprvé. Tak za tu dobu jsem si ho možná ještě vylepšila, protože člověk se samozřejmě dovídá stále víc. A nebudu teda vršit superlativy, protože myslím, že ho znají skoro všichni. A řeknu to teda rovnou a přiznám tady před celým sálem, já ho mám prostě hrozně ráda. Že cokoliv řekne, to sedí. Ještě ke všemu, všechno, co dělá a říká, má obrovskou hloubku, pokoru, ještě to má vtip, jiskru. Já nevím, jak pán Bůh tohohle člověka vyrobil, ale co vím určitě, že se mu to velmi podařilo. Děkuji. Předvolební prezidentská kampaň byla neskutečně zajímavá v tom, že tam zazněla mimo jiné strašlivá spousta lží. A na některé už se nikdo nedověděl pravdivou odpověď, začali si žít vlastním životem. A tak jsem si pomyslela, že je potřeba je vyvrátit a povědět konečně celou pravdu.